Pojďme asi začít nejočekávanější věcí, a to je Sparta. Tak na ty páči Sparta 2.30, Kodaň 3.40, remíza 3.30. Já bych samozřejmě mohl nasrat všechny Spartany, že řeknu, že Sparta postoupí, jo, protože pak by to bylo většinou pravděpodobně asi naopak. Ale já se přiznám, že jako to Spartě samozřejmě přeju. Mám nějaký feeling, že prostě postoupí Kodaň. Že to nevíde. Velmi rád bych se plet. Takovou otevřenou cestu do Ligy mistrů Sparta už nemusí mít zase spoustu jako let. Jako bylo by to hrozná škoda, ale těžký. Tam jediné, co mě jako na tom ještě jako zaujalo, jak je Kodaň strašně sebevědomá. Když jsem viděl trenér, jaký dávali jejich vyjádření, plně v pohodě jsme, v Praze přejedeme, vyhrajeme, postoupíme, tak aby se jim tohle to nevrátilo. Tak to tam hlavně rozdělil ten Vavro, ne? Slovák zblázněný. Ten tam taky, jako mluv. Tam je to osobní, že jo? Československo, to si budeme říkat. A to zrovna je podle mě přesně jako frajer, který může to Kodaň úplně spolehlivě pohlídat. Vláďa Krejčí už si ho načal v tom prvním zápase, tak teď ho musíme... Něco s Pekovou prý, nebo co? Čím? Šárka Peková, to taková celebrita fotbalová. Samozřejmě znám. Kdo nezná? No, jo, tak to nevím.